Ukaž, co děláš, Austin Kleon. Skvělá knížka. Dostala jsem ji na školení jak na sítě a moc za ní děkuju. Píše se tady, že nemáme mít obavy z toho, že jsme amatéři. My třeba něco umíme, něco nám jde, ale připadáme si jako amatéři. A srovnáváme se se všema těma profíkama, kteří třeba tuhle tu činnost nebo nějakou obdobnou činnost dělají na profesionální úrovni. Jsou to prostě obrovské firmy, které mají mraky poboček a my prostě nemůžeme tady to prostě nabídnout, nemůžeme vůbec tady tím konkurovat. A jak my vlastně máme jako prodat to, co umíme? Úžasná knížka právě v tom, aby jsme si uvědomili, že to je jenom v našich hlavách, že nemusíme hned být profesionální a umět všechno prostě naprosto dokonale, že to je prostě všechno jenom nějaká cesta, nějaký náš vývoj. Takže nebát se toho být amatér a ukázat to, co umím a postupně se prostě v těch věcech zlepšovat. My vlastně touhletou cestou jdeme taky. My, když jsme zakládali personální agenturu tady na Třebícku, tak jsme konkurovali obrovským personálkám, šli jsme do totálního risku, ale vyplatilo se to, protože jsme to začali dělat úplně jinak a tu klientelu si to našlo si to uchazeče, našlo si to klienty, který se na nás obrací a jsou velmi rádi, že jsme právě regionální menší agentura, která je taková flexibilnější a ty věci dělá jinak. Takže nebojte se toho, pokud něco umíte, ať už prostě chcete začít podnikat, anebo jste třeba v práci, a rádi byste využili to, co umíte, využijte to. Není nic horšího, než když člověk tráví čas v práci tím, co ho nebaví. A v podstatě, jaký to má potom přínos tomu světu? Žádnej. Jo, pokud prostě jste člověk, který je prostě nějakým způsobem kreativní a chce něco vymýšlet a sedí 8 hodin v práci a ťuká tam nějaký tabulky, který prostě stejně jako nevidí smysl v tom, co potom se s těma datama dál bude dělat, třeba to stejně ani nikdo nečte. Já si myslím, že to je strašný mrhání naším časem, takže opravdu dělejme jenom to, co nás baví a nebojíme se to prodat, ať už v té firmě, a nebo třeba v tom podnikání. Já moc děkuju všem lidem, co nám píší, že jsou ty naše videa pro ně inspirační, nebo pro vás jsou inspirační. Moc krát za ty ohlasy děkujeme a chystáme se v tom pokračovat i v příštím roce, kde bychom ještě navázali na to, aby jsme trošku i se přizpůsobili tomu, co vy chcete konkrétně, protože zatím ty videa jsem točila na témata, která mě vždycky za to dané období přišla do cesty, tak se mi zpracovala nějakým způsobem. A teďko bych se ráda zeptala vás, co by vás zajímalo. My jsme personalisti, můžeme vám v té pracovní oblasti dost pomoct na různá témata, které by vás třeba zajímaly. Takže se nebojte a napište nám, co vás bude zajímat. My potom od ledna 2018 plánujeme ještě takovou novinku, chceme začít dělat webináře, kde si třeba nastavíme nějaké hlavní téma, kterého by se měl vlastně ten webinář týkat. Dáme si nějaký večerní termín, kdy se na nás online můžete napojit a můžete si poslechnout, co vlastně náš názor na to téma, a plus k tomu můžete přidat nějakou diskuzi a otázky a můžeme prostě společně online takhle živě debatovat. Takže na to se moc těšíme. A vytvořili jsme anketu takových základních okruhů, které si myslíme, že by vás mohli zajímat, zpracovat takhle na ten webinář. Takže nezapomeňte hlasovat v anketě, můžete těch témat tam klidně napsat víc. A my z toho potom vybereme nějaké to první téma startovací, kterým bychom udělali první webinář, buď v lednu nebo v únoru 2018. A potom uvidíme, jak dál, jak se nám to bude líbit, jak se vám to bude líbit. A moc se těšíme na rok 2018, jaké nám přinese výzvy.